Good afternoon, everyone. My name is Roelof Lambert, ServiceNow, and welcome to today's webinar hosted by Devoteam and ServiceNow. Before I hand it over to the host of today, I would like to let you know that if you have any questions during the webinar, please use the chat functionality, and this webinar will be recorded, and as soon as the webinar comes to an end, I will send the link to the recorded version to all of the attendees. With that said, I would like now to hand it over to your host, Radek Bělina. Radek Bělina, dobrý den. Přepínáme na chvíli z angličtiny do češtiny. Ještě jednou vás vítáme za společnost Devoteam. Rádi bychom vám dneska představili naše zkušenosti z implementace IT Asset Managementu a Configuration Managementu na platformě ServiceNow. Stručná agenda. Po mém krátkém představení společnosti převezme slovo náš expert Ondřej Erny, který představí základy Configuration a Asset Managementu. Následně předáme slovo kolegům ze ServiceNow, kteří představí ServiceNow a představí platformu ServiceNow, která se využívá zejména pro IT Service Management, dnes se zaměřením na Configuration Management a IT Asset Management. Následně bude hovořit Kevin Schwartz, projektový manažer DHL, kde probíhal poslední projekt implementace asset managementu napříč celou skupinou. Na závěr bude čas na odpovědi na otázky, které položíte v průběhu. Abyste viděli, i kdo k vám dneska mluví, krátký snímek s obrázky a fotografiemi. Tak a nyní krátce k představení společnosti Devoteam. Devoteam je skupina zasahující v současné době 23 zemí, mající okolo 4 000 zaměstnanců. Její zaměření je kromě jiného na implementace ITSM nástrojů, ITSM procesů. Jedním z nich je ServiceNow, cloudová platforma pro řízení IT. Devoteam má 3 základní části. Jedno je consulting. Jedná se o zejména nasazování IT procesů, IT transformace, změny, které v IT musí nastat, aby byli schopni podporovat v současné době business, který se čím dál více mění a urychluje. Část solutions, to jsou zejména implementace, technické implementace různých produktů. A část expertise, kdy je to dodávání konkrétních, zejména technických specialistů na různé pozice u našich zákazníků. Nabídky, jakoby části, které Devoteam dodává. Primárně dnes mluvíme o IT Service Excellence, kam patří systémy pro řízení IT, jako jsou service desky, monitoringy, konfigurační databáze, discovery, nástroje pro automatizaci a vlastně jiné nástroje, které slouží primárně pro řízení funkce IT. Pak je tady část cloudových služeb, kdy se zaměřujeme zejména na pomoc zákazníkům vyhodnotit, zda je možné jejich služby přenést do cloudu, zda to dává smysl a zda je to bezpečné, což znamená včetně různých analýz rizik. Část mobility. Poslední dobou je mobilní platforma pro zákazníky čím dál více důležitá. Je to opět o pomoci zákazníkům přizpůsobit se těmto trendům. Cloud a mobility, když se dají dohromady, tak je podpoří risk a security management, protože v době cloudu a mobilních platform je nezbytně nutné se zaměřit na silný security management. Celé to zastřešuje část IT Transformation, která propojuje všechny tyto části,
zejména přes projektový a programový management. DevoTeam je ServiceNow preferovaný partner v rámci regionu EMEA. Na obrázku vidíte naše konkrétní nasazení v jednotlivých zemích, počty referencí v daných zemích a počet certifikovaných konzultantů. V současné době DevoTeam má něco přes 80 certifikovaných konzultantů, kteří dodávají projekty. Na tomto náhledu log jsou vidět zákazníci, ve kterých DevoTeam implementoval ServiceNow řešení. Ty, které jsou označeny červenou hvězdičkou, jsou za posledních 12 měsíců. Je vidět, že vlastně rozrůstání implementací ServiceNow se stalo trendem a ServiceNow v poslední době předhání všechny jiné klíčové partnery, kteří se v oblasti IT Service Management na trhu pohybují. Abych nemluvil jenom o tom, kdo je DevoTeam a co DevoTeam dělá, DevoTeam přináší ještě jednu významnou výhodu při implementaci ServiceNow produktů. A to je vlastní metodika, která se jmenuje DevoTeam Rapid. Vychází z jiné metodiky, kterou DevoTeam již dlouho používal pro implementaci ITSM nástrojů a zohledňuje zkušenosti právě s implementací ITSM nástrojů a využívá agilního přístupu. Zároveň využívá i standardní možnosti ServiceNow pro řízení vývoje jednotlivých balíčků. Pokud by na tohle byly dotazy, je možné následně v rámci nějakých diskuzí podrobněji popsat. Nyní bych rád již předal slovo našemu kolegovi Ondrovi Ernimu, který by vám představil, jak funguje IT Asset Management. Dobrý den, hovoří k vám Ondřej Ernej ze společnosti DevoTeam. Rád bych vás přivítal v této části prezentace, která je věnována základům konfigurační databáze a asset managementu v prostředí ServiceNow. Asset management není jen o inventuře. Na tomto snímku vidíte životní cyklus s fázemi, které souvisí s řízením IT prvků, obecného prvku, od plánování po vyrazování IT položek, nalevo se žlutou částí z pohledu asset managementu a finančních aspektů a napravo označené zeleně z perspektivy konfigurační databáze s pohledem na konfigurační položky z jejich provozního hlediska. Na začátku životního cyklu je dobré umožnit uživatelům, aby si sami zadávali požadavky na techniku se souvisejícím workflow, které se na základě požadavků spustí. Tak jak jsou tyto fáze spojeny v jednom životním cyklu, v ServiceNow můžete vidět hodnotu toho, že k řízení tohoto životního cyklu můžete používat jeden systém. Můžete mít u vás v organizaci jiný software pro service management, jiný pro inventarizaci, další pro discovery. Vždy jsou problémy s integracemi těch všech komponent do jednoho funkčního celku. V ServiceNow máte příklad jednoho systému, kde máte jeden systém, jednu evidenci a jeden odraz reality, tak jak to u vás v organizaci máte. Výhoda použití jedné platformy pro oba přístupy je možnost využití jednotného prostředí pro reporting a analýzu dat pro možnost lépe informovaných strategických rozhodnutí. Asset management a configuration management jsou úzce spojeny, mají ale odlišné cíle.
Asset management se zaměřuje především na sledování finančního aspektu majetku společnosti. Configuration management se zaměřuje na stavbu a údržbu elementů, které společně tvoří poskytované služby. Celá zásadní informace, kterou asset management poskytuje, je pro většinu podniků pravděpodobně nákladovost provozu. Asset management vám umožňuje jednak snížení nákladů, ale i zavedení korporátních standardů a pravidel a v neposlední řadě zlepšení služby, kterou podnik poskytuje svým uživatelům. Společnou informací pro oba dva pohledy je umístění a přiřazený uživatel. Osoba, která je za položku odpovědná, může být z obou pohledů odlišná. Ze strany konfigurační databáze více z hlediska podpory a údržby, ze strany assetu více z pohledu financování. Všechny tyto asset management disciplíny společně dosahují těchto cílů. Asset management umožňuje strategické řízení a rozhodování od standardizace vybraných modelů s návazností na interní procesy, jak vybrat techniku za nejlepší cenu od nejlepšího dodavatele, zajištění správnosti inventarizace až po sledování assetu v pozdějších fázích jeho životního cyklu, abyste se mohli správně a ve správný okamžik rozhodnout, kdy máte asset vyřadit. Zlepšení produktivity, finanční reporting, optimalizace nákladovosti, umožnění lepšího plánování a správnosti rozhodnutí, zavedení řízení a neustále uvádění v soulad s podnikovými politikami a standardy a v neposlední řadě správa softwarových asetů a licencí. Protože všechny tyto disciplíny se vzájemně podporují, bylo by nejlepší je nasadit všechny najednou. Tedy v ideálním případě. V praxi může hrozit, že pokud se budete snažit nasadit příliš široké portfolio těchto disciplín, než jak je to reálně zvládnutelné, tak se vám nepodaří řádně rozvinout žádnou z nich v nejhorším případě, nebo málo z nich. Je tedy dobré si zvolit rozumný rozsah těchto disciplín, tak, aby to vyvolalo zvládnutelné úsilí na vaší straně. V krátkosti se dotknu technického řešení, jak jsou asset management a konfigurační databáze v ServiceNow nasazeny. Data jsou v obou modulech rozděleny do tříd. Jednotlivé třídy jsou reprezentovány tabulkami v databázové struktuře. ServiceNow jsou základní tabulky a rozšířené tabulky. Základní tabulky, tak jak můžete vidět tady na obrázku, jsou Asset a Configuration Item. Tyto dvě tabulky jsou rozšířeny o podřízené tabulky, tak jak je zde znázorněno. Rozšířené tabulky sdílejí se svými nadřízenými tabulkami sloupce, které jsou definovány na vyšších úrovních tabulek. Na straně assetu tabulky jsou rozděleny podle druhu, do kterého asset záznamy spadají. Všechny hardwareové assety k příkladu se ukládají do třídy hardware. Obvykle není třeba rozšiřovat třídu hardware o podřízenou tabulku, protože rozdělení assetu podle typu zařízení není z hlediska assetu příliš důležité. Na straně konfigurační databáze jsou tabulky a třídy rozděleny podle typu konfigurační položky neboli podle CI typu. Toto členění umožňuje definici podmnožiny atributů, které jsou důležité pro daný typ konfigurační položky. Například atribut kapacity pevného disku je vhodné definovat na podřízené tabulce, protože tento atribut není důležitý třeba pro síťové zařízení, zatímco třeba vlastnost počtu vytištěných stran je atribut důležitý pro tiskárnu, ale už ne pro server. Z toho důvodu jsou data ukládaná pro dané CI typy ukládány do odděleného datového prostoru. Atributy, které jsou všem CI typům společné, se definují na úrovni základní tabulky
jako je například IP adresa nebo něco podobného. Konfigurační položky a asety jsou uloženy jako oddělené záznamy v odlišných tabulkách a mezi nimi vznikají vazby. Záznamy, které jsou spojeny vazbou, mají vybrané atributy, které se mezi oběma záznamy synchronizují, takže nemusíte stejné atributy udržovat na obou stranách. Po změně a uložení záznamu jsou všechny sdílené atributy propsány na druhou stranu. Ve výchozím stavu produktu jsou vazby po jejich sestavení pouze pro čtení a nedají se rušit ani modifikovat. Tuto vlastnost je možné změnit zákaznickou úpravou, která vám umožní změnu vazby na opačné straně na tom navázaném záznamu za současné úpravy aplikační logiky samozřejmě. Vazby mezi záznamy jsou možné jen jako jedna k jedné. Vícenásobné vazby je možné vyvinout opět zákaznickou úpravou a opět za současné úpravy aplikační logiky, která na pozadí propisuje synchronizované atributy, tak jak jsem zmiňoval. Mít vazby jenom jedna k jedné může být v některých případech limitující. Například u našeho zákazníka jsme se setkali s příkladem nebo takovým argumentem, proč byly vícenásobné vazby požadovány. A sice, že zákazník zakoupil 2 servery, které spojil interní sběrnicí do jednoho funkčního celku. Oba servery byly na faktuře jako 2 položky, takže byly v asset managementu vedeny jako 2 položky, ale na straně konfigurační databáze to byla jenom 1 položka, proto byla požadována vazba 1:2. Na obrázku vlevo dole s těmi červenými boxíky můžete vidět strukturu vazeb konfiguračních položek a asetů na záznamy typu model a model kategorii. Modely jsou sdílené záznamy mezi konfiguračními položkami a asety. Importují se vždy jako první před importem samotných dat. Je tedy dobré nejprve identifikovat, jaké modely v IT používáte. Asset management v ServiceNow není jen o hardwareu. Se software asset managementem můžete sledovat, počítat a spravovat zakoupené licence a sledovat využívání softwaru. Software asset management je vždy velkou výzvou, protože existuje mnoho typů licencování. ServiceNow je systém, který umožňuje ve výchozím stavu sledování mnoho licenčních typů a zároveň máte možnost si vydefinovat vlastní licenční model. Software Asset Management prostřednictvím inventarizace softwaru pomůže identifikovat potřeby vaší organizace. Identifikuje software, který může být vyřazen, protože není používán. Umožní vám zredukovat počet dodavatelů softwaru. Na obrázku vpravo nahoře můžete vidět příklad, kdy organizace má zakoupeno 5 kusů licencí tohoto softwaru, z nichž je použitá 1 na počítači, který je uveden ve střední části obrázku. Software Asset Management vám může v neposlední řadě pomoci i s audity, ke kterým můžete buď to generovat podklady, anebo je můžete zcela automatizovat. Takže budete připraveni, pokud budete potřebovat uvést situaci u vás do souladu v oblasti licencí předtím, než budete riskovat nějaký postih v případě případného represivního auditu. Data konfiguračních položek mohou být importovány integracemi nebo vytvořeny nástroji pro discovery. Do asset managementu, tak jak je v té modře znázorněné části, mohou být importovány data z ERP nebo z jiného nástroje pro řízení nákupu nebo inventarizace. Často to bývá SAP.
Počáteční import může být pořízen jedním způsobem za vytvoření dat v související datové entitě automaticky v ServiceNow. Tím chci říct to, že například můžete importovat data do asset managementu a nechat ServiceNow, aby vám automaticky tvořil záznamy v konfigurační databázi a automaticky tvořil vazby mezi těmito záznamy. Obecně není doporučeno, aby se použily importy kombinovaně z obou směrů. Můžete to sice udělat, pokud je k tomu dobrý důvod, ale mějte vždy na paměti to, že je potřeba si stanovit jeden unikátní atribut, který bude použit pro porovnání dat, zda daný záznam již v databázi existuje či nikoli. O unikátním klíči je potřeba uvažovat již ve fázi designu. Najděte si takový atribut, který bude jednotící přes všechny systémy, které v organizaci využíváte. Unikátním klíčem může být i atribut, který je použit jako unikátní klíč v jiných systémech. Například pokud používáte SAP pro inventarizaci zakoupených zařízení, můžete si zvolit identifikační číslo SAPu a v ServiceNow pro toto číslo vytvoříte nové pole, kam se bude SAP číslo plnit z integrace. Rozvoj konfigurační databáze můžete automatizovat za pomocí technologie, kterou má ServiceNow k dispozici, která se jmenuje Discovery with Dependency Mapping. Mít Discovery v jednom nástroji, kde máte samotnou evidenci nasbíraných dat, je velmi silná a podle našeho názoru nákladově výhodná kombinace. V contract managementu můžete sledovat rozličné fáze, v jakém se smlouva nachází. Od návrhu po ukončení její účinnosti můžete sledovat historii smlouvy a zkoušet z nich reporty. Můžete upravovat, prodlužovat nebo obnovovat platnost smluv. Z provozního hlediska zde můžete opět vidět výhodu mít nástroj pro service management a asset management v jedné platformě. Pokud máte například mnoho incidentů, které se týkají daného hardwarového modelu, můžete si jednodušeji pozbírat podklady k jednání s dodavatelem, abyste mu doložili, že tento model je problematický a požádat o jeho výměnu nebo kompenzaci nebo nějaký jiný nápravný krok. V řízení nákladovosti můžete používat souvisejících záznamů v assetu, kterým se říká expense lines a které vám umožní sledovat náklady daného assetu v daný okamžik. Tyto záznamy expense lines mohou být tvořeny manuálně nebo mohou být generovány naplánovaným zpracováním opakujících se výdajů. Z pohledu smluv existují záznamy rate cards, které automaticky vytvářejí opakující se výdaje. Vygenerované výdaje můžete spojit s jedním assetem, který vyberete, anebo se všemi assety, které jsou navázané na smlouvu. Když už mluvím o nákladech, tak ještě nechci opomenout sledování nákladů vydaných na spotřební materiál, protože i počty spotřebního materiálu můžete sledovat tak, jak je máte ve vašich skladech a můžete evidovat spotřebu. Blížíme se už do finále mého příspěvku. Rád bych se s vámi podělil o naši zkušenost, že pro úspěšné dokončení každého projektu implementace konfigurační databáze je mít dobrý design. Použití agilních metod projektového řízení může být v tomto v rozporu. Snažte se vždy vydefinovat design před zahájením implementace. Nazbírejte funkční požadavky od vašich zadavatelů na začátku projektu a dobře je zadokumentujte. Sdělujte zadavatelům, jakým způsobem byly jejich požadavky zapracovány do designu. V pozdějších fázích projektu nepřijímejte zadání většího rozsahu. Pokud se jedná například o políčko na formuláři, tak s tím zpravidla není velký problém, ale některé požadavky mohou mít dopady většího rozsahu, které si zadavatel nemusí uvědomovat. A nově vydefinovaný požadavek může mít vliv na již provedenou implementaci některé části
Přepracování již provedené úpravy snižuje efektivitu a zvyšuje nákladovost a rizikovost celého projektu. Radek Bělina, ještě bych dodal pár příkladů za poslední roky, právě kdy společnost Devoteam v České republice přebírala stav implementace konfigurační databáze nebo konfigurační databáze a asset managementu v některých organizacích. Ty tedy nebudu jmenovat, ale většina těch selhání byla nikoliv z neznalosti nástroje a jeho implementace, ale většinou z neuřízení požadavků v průběhu designu, kdy zákazník sám si přál mít v konfigurační databázi co nejvíc informací, ale často bez nějakého business caseu, což znamená jakoby důvodu, proč ty informace sledovat. A několik implementací, a to jak v bankovním sektoru, tak v telekomunikacích, selhalo jenom kvůli tomu, že právě tyto požadavky se neuřídily, byla snaha naplnit co nejvíce konfigurační databázy bez ladu, bez skladu a tak. Což znamená, máme velkou zkušenost jako Devoteam, jak implementovat konfigurační databáze tak, aby posloužily pro jiné procesy a nebyl to jenom sklad informací. Takže nyní bych rád předal slovo našemu kolegovi ze ServiceNow. Now I would like to switch to our colleagues from ServiceNow, to John. Okay, guys, it's Gideon here. I will be taking over from here, so I think John is not going to present on this piece. So let me just share my desktop. And I will try to keep presentation as short as possible. We don't have a lot of time for a demo. I would have preferred to spend a lot more time on the demo side in order to be able to show you some of the capability. But I just want to give you a quick overview of who ServiceNow is. ServiceNow is a cloud company. We are delivering services through cloud, and we are delivering services to enterprises. The company was started in about 2004, and the company was started in order to be able to provide a platform within the cloud, which allows people to be able to, in a very simple way and in a very easy way, to develop service-related or service-type applications. And as we go through the solution, you'll have a better idea of exactly what we are doing. So ServiceNow is listed at the moment on the New York Stock Exchange as Now. We have more than 2,500 enterprise customers, and we have more than 2,600 global employees. We have 16 major sites, so 16 data center pairs in failover configuration around the world, some of them being in Europe. So typically for Europe, we deliver from Amsterdam and from the UK data centers. These data centers are highly available, and they have a capability to fall over or to fail over from one to another. I'll touch a little bit on what our capabilities are as far as the infrastructure failover is concerned. The company has grown very strongly. So from 2008, we had a revenue of 13 million. We are aiming for the end of this year for revenue in the region of 677 million. So as you can see, that we have shown a lot of growth. And the reason for that is that from a business perspective, we are working on a subscription model, and we have to keep our customers happy in order to be able to retain them.
From a platform perspective, I will just touch on this very briefly and dig into this a little bit more. ServiceNow is delivered on a platform, and a lot of the capabilities that you would normally find within applications, we are delivering to the platform. So, for instance, stuff like service level agreements, service level management, to us is part of the platform. Another very important thing is that we are delivering this on a single architecture. We're delivering this on a single data model, and basically what we are doing is we're sharing resources within that. And we are allowing our customers to be able to develop their own applications as well. I will just touch on these very briefly, but if we consider the infrastructure side or the technical side to be the bottom, and we consider the customer to be the end or the business to be the top, what we are doing is we're delivering operational management in specific areas. The areas here that's important for us for asset management are discovery. So basically what we are doing is we are discovering CIs and assets within the enterprise in order to be able to upload them into the service management layer so that they can be used by asset management, configuration management, and some of the service management tool sets that are living within that space. And another important area for us is service mapping. So that's being able to top-down discover service models and measure their availability, service availability within the organization. On the center level, we've got service management, and here we are basically call them applications, but what they are effectively are interfaces into the data set. So the areas that's important as far as asset management are concerned are the configuration management database, and of course asset management, and those I will touch on very, very briefly in the demo. And then from a top level, we are providing capability as far as assets are concerned, but not only assets, as far as the enterprise are concerned. A very important one of them is governance. Something that I will touch on now is just vendor management, which basically rolls up information out to the service management layer, cost management, and then, of course, analytics in order to be able to do advanced reporting within the infrastructure. We don't have too much time to spend on this slide, but this layer over here, Service Automation Platform, that reflects what we are doing from a platform perspective. So a few key things to take away from that. The CMDB is part of platform. Service Catalog is part of platform. We have some social functions like chat, live feed, which is part of platform. Reporting forms part of the platform. Survey management, knowledge management, service level management. In other words, if somebody is ordering something, what are the services or what's the service levels? Are the service levels actually being met? And for our vendors, are the underpinning contracts that have been agreed to between us and our vendors, are our vendors actually keeping to them? And we should be able to measure those. So those are just very briefly. And then, as I mentioned, when we were talking about infrastructure, we've got mirror data centers. We have a SLA with our customers of 99.8% availability. I think our actual availability at the moment, our actual average availability is approaching 5 nines. So 99.998, I think we are sitting at the moment. We have got, basically we're building, we have SSAE 16 SOC type 1 security for our data centers. PCI DSS is supported, ISO 27000. And two very important things is we have a 1 hour RPO, which means that effectively we are guaranteeing 1 hour failover if there's a major disaster or catastrophe hitting one of our data centers, and 2 hour RTOs, in other words, return to operations, so covering a period of 2 hours. So that's very briefly on who ServiceNow is and what the platform is looking like. So from a platform perspective, I just wanted to touch on a few aspects, because the power of ServiceNow is not only the applications that we are running, but the platform which is providing the underlying services for it. Now, from a customer front end,
we have a service portal, which is a standards-based content management system. And in this case, what we are looking is we're using Internet standards, we are using HTML5, and we're using CSS for these. So the portal, the entry portal can be customized. I have that as an example. Here's another example of a portal providing services to the organization. So there you can see IT services, human resources, marketing, facilities, and there is knowledge management, and there's more information that's available in there. So that's one example. I can just very briefly touch on this example to say that an entry point for a customer to the asset management side is somebody wants to order something. Now behind this, on the back end, we have to create a service catalog. A service catalog allows us to define what are the services that we are providing. When it comes to assets, it would typically be asset requests. So if you're looking, for instance, at hardware, and you open up hardware, you would have standard items which are presented in your sales catalog. And if I'm looking and I'm saying, but I do want to order a sales or a sales laptop, I can go in there, and the experience, the whole idea with the experience is that it's a little bit like what people are used to when they're outside in their private capacity, trying to order something from Amazon or whatever. And in this case, what we are doing is we have an item, and we can define what items software needs to be loaded on it. And as that is happening, you can actually go ahead and you can order an item. Behind the scenes, what this does is it goes through a workflow, and it ends up in a back end where fulfillers are actually fulfilling the request. And typically for asset, that will be taking us through a workflow where we are saying, first of all, there needs to be authorization. So somebody needs to say, yes, this is an asset that we need to look at. We need to have a process looking in a store. Alternatively, creating a new purchase order. When the information or when the asset arises in the organization, take that asset, book that into the system, and allocate it to somebody. So assign it to somebody, and then after that, be able to measure what the cost of that asset is through its life cycle. So first of all, when we purchase it, we need to look at the capex. So how much money did it cost us for this asset? And then secondarily, what we need to understand also is we need to understand the OPEX. Now, typically, using this with incident management, problem management, change management, configuration management allows us to be able to put a monetary value or reliability figure to how an asset looks like. So if I just quickly pop through from a organizational perspective, and I go and have a look at what's happening around me. A person, an individual who has ordered stuff and has got stuff that's allocated to them, can have a view of what they are receiving. In this case, this person has been issued with an Apple iMac. Now, if I go and look at this specific iMac, I can see a full history of it. So I've got all the information around the assets. In this case, it is the status it's in use and who it has been assigned to. Other important information that I've got is I do have the financial information. So in this case, it's not showing a request line, but if it was how it was ordered, the purchase order line would be available. So in other words, I can trace this information back, and I can also go and see from this asset perspective any information or any incidents that have been logged against an asset so that we can determine reliability. Once the asset has been depreciated and we get rid of the asset, you can see that there's a scheduled retirement for this asset of the 30th of the 11th month 2014. So at the end of this month, this gentleman will actually be getting a new asset. Depreciation, I can support multiple ways of actually doing depreciation. In this case, it has been over 5 years, but if I go and look at the types of depreciation, I can
custom create depreciation, but I can also go and do, for instance, straight line or do declining balance. So from a financial aspect, I can actually take care of how the depreciation is done. The contracts that's supporting those, so if I go and look at that, I can have a lease contract that's supporting it. I can have an underpinning contract which is defining my support, which support groups are looking at that. So as you can say, I can basically have all aspects of the asset connected, but because of the capability that we have in the platform, it means that it's not only having all those assets within my platform, but I can also relate that to the other processes that I have within my organization, like incident management, problem management, change management. And eventually I can take this information and I can roll this up into vendor management. Now in this case, I have a dashboard. Now dashboards are totally flexible and can be created on the fly. That's a platform capability. And in this case, I have a few standard reports that are available for me, average score of a vendor, P1 and P2 incidents that were logged against a vendor. So this is aggregating all the information that took place within my system. Open vendor tickets, vendors in SLA breach, and I can combine hard issues like the incidents that were logged, the changes that were logged, etc. I can combine them into a final scorecard where I can combine this with soft ratings for my vendors, which would then be able to go and show this is the overall scoring, bringing in, there I can see the incident breaches, there's a number of incidents that were logged, how this partner is tiered for me, what the total asset value of the specific vendor is within my organization, what my spend is and what my commit is to the specific vendor and what my remaining commitment is. So in other words, this way I can have a quick overview of what's going on, but I can also bring in soft issues like, for instance, user satisfaction into the scorecard, which allows me to evaluate how the vendor is doing. And then that information I can then also bring together to do overall assessment of my vendors and have a look at how my vendors are doing within my organization. And this is resource, essential partner. So I can basically create a bubble chart which will help me to determine on each one of my vendors how they are performing within my organization. So there's a lot more to show around asset, and there's a lot more to discuss around assets. But I hope that gave you a little bit of a look and feel of how the platform is fitting. I think that I need to hand over to the next person, which is Kevin Schwartz from DHL. So, then Dobry den to everyone from my side. This is Kevin from the Deutsche Post DHL. Hopefully everybody of you can see my screen now. So it's loading. Okay. So I've prepared some presentation for you because we have actually, I'm working as a project manager in DPDHL, and we had a project together with Devo team and also with Andre. Nice to hear from you again, Andre, regarding asset management. Or maybe I show you first off the complexity which we had in place and how we dealt with it and what was the outcome. So I showed you some key facts and who we are. So Deutsche Post DHL, maybe most of you know DHL is one of the biggest companies in part of logistics, and we have around 480,000 employees all over the world. And you see those numbers here. You can also reflect them, or when you think about our IT infrastructure, it is as complex and as huge as you see the numbers here on the screen. So actually, I'm working for the internal IT supplier, and we are somehow trying to
centralize the whole IT infrastructure in DPDHL. In DPDHL stands for Deutsche Post DHL. And we had also a new topic coming up, and this was asset management. I know here's some slides around where we are located so that you get a feeling of where we're at. So you can see most of our employees are coming from Germany. So you can imagine how complex our processes are. So, but what was the key situation we have been forced to during the IT asset management project? First of all, we had the starting point of a low majority of asset management processes of DPDHL. We had, I don't know, many manual processes. So people are working with Excel files and say, hey, okay, I'm leader of an IT department. I have 1,000 laptops here. Please help me somehow. We need some standardization here, and many things more. And you can, or I can tell you, we have departments everywhere, all over the world, which have some more power, some less power, but all wanted to have some solution which is somehow, filling everybody's, awareness and is making everybody happy. This was a kind brief project, but we did it, and also together with Devoteam we found that asset or that ServiceNow is the basis we want to have. This is a platform where we can somehow combine all our processes and combine all our requirements and find a good starting point. So as you can see also in the ideal state, the most common or the best reason for us was to choose ServiceNow is that it is cost efficient and pragmatic tool support. That we have somehow a solution which everybody can understand and also which is somehow supportable and not like maybe some other German software company which is maybe not as easy to maintain. What have been the achievements which we done? So you can see, I shortened a bit up. So we have decided on having a POC, a proof of concept, to decide, okay, hey guys, what do you want to have? Because all your asset processes are kind of huge and cannot be part of one project. So hey, let's start, and we beginning with 2 pilot countries, and that have been some countries in the Asia Pacific area. And we already have finished this project some months ago. This was not planned officially, but we did together with Devoteam. So thanks again here. And also we then achieved some other steps which haven't been planned for 2014, where we're now trying to come across with some plannings for 2015 and to start creating some other functionalities around the GS or the asset management application in ServiceNow. What were the key takeaways? I mean, even during the proof of concept, all the decision makers in our group have been a bit critical, and they have been looking at us, okay, what are the guys delivering? What we have achieved is that our proof of concept is somehow now the way to go when we're talking about asset management and DPDHL. So what we have done was the right way to go. We decided for the right platform and will proceed with that. What has done Devoteam to make this a success? Maybe a good question, which maybe some of you have in your mind. First of all, one of the important points was that we had experienced resources with the ability to work in highly complex environments. As you might know, or as you might not know, but our infrastructure in Deutsche Post DHL is maybe one of the most complex I've ever seen. Maybe everybody of you says that about his environment, but I can tell you, or maybe also everybody would agree with whom I've worked together. Of course, also the needed consultancy and flexibility to cover all stakeholder requirements, because everybody wanted to talk with us about, okay, which direction should we go? Devoteam took you the right direction and said, hey, let's align on a baseline first, which is open, which you can say in the end, this is not the direction. We will not build something where you would say in the end, oh, this is the wrong direction. So it was always open and the right consultancy which we needed. Also then, of course, the ideas of how to design and create benefits of end users. Maybe what is often forgotten or what gets somehow not or nobody keeps in mind is we need a benefit for the end user, that it makes it easy. This is, of course, maybe one goal which ServiceNow achieves on its own with the platform, but also in the end, when you're configuring,
This has to be kept in mind. Thanks again to Devo team. They kept in mind, maybe not myself all day and all time. In the end, what we also achieved is that we have a working solution in place in time and in budget. For a proof of concept not very often happening in a DPDHL group, we achieved it. With this is now worked and is now a production instance. And yeah, our basis for 2015. Also, an important point is the competitive prices. We are an internal IT supplier, so we are offering very cheap prices into the group, and Devo team achieved to not somehow that somebody says, oh, those guys are much expensive than you. So also competitive prices here, which was a big advantage for us also. Yeah. What will come next for us is the further onboardings and development, and this will follow in 2015, right in Q1. I'm actually planning that. So thanks again to Devo team. It was a great project. Looking forward to the next one. So yeah, questions will come at the end, but I wanted to have this slide in my presentation because I like the red. And yeah, thank you very much for your attendance. So I will hand over to the next. Thank you, Kevin. Radek speaking. Thank you very much for the presentation. Now I will switch back to Czech. Takže přiblížil se konec našeho webináře. Na obrazovce vidíte kontakty. Chtěl bych ještě připomenout, že celý webinář se nahrával. Bude vám k dispozici tento záznam, který vám bude odeslán link vám bude odeslán na adresy, které jste uvedli při registraci. Pokud byste se chtěli na něco zeptat, cokoliv, klidně to ještě můžete napsat do chatu. Ještě máme pár minut. Co bych chtěl zdůraznit pro publikum, které je tady zejména z České republiky, pro ServiceNow existuje mnoho language packů, které je možné vlastně použít. Od určité verze je k dispozici i česká lokalizace. Není přeloženo úplně kompletně všechno, ale pro práci s uživateli a základní práci se systémem je možné použít češtinu. Další jazyky, zejména ty světové, jsou samozřejmě také naprosto použitelné. Takže tímto bych chtěl všem poděkovat za účast. My se ještě podíváme do chatu, jestli náhodou nepřišel nějaký dotaz na poslední chvilku. Nepřišel, takže chtěl bych vám všem poděkovat za účast. Thank you very much to attend our webinar, which we did together with ServiceNow for you about configuration and asset management, to share our experience with ServiceNow platform and especially configuration and asset management. Thank you very much and hear you soon. Goodbye.